A kolem mě? Já mám taky pod tím tričko. Okolo mě. Okolo suče. Okolo hrádce. Okolo. Jsi bombonek? Já. To je cečko. Ne, já mám taky bombonek. Já můžu prosím. Já bych zachránil. Jo, ještě to můžeš mít rovně, ti prostě... Tak podívej se, já teď udělám správně, že jdu dobře, jdu špatně, jo? Ženy vařily, lovily a muži se stali o jeskyni. Dělali tam pěkné ozdoby. A musíme tam toho dělat tak málo, ale já to se pálím. Já bych to se pálila, ale tak to se může udělat tak čisto, se zapálí a pak se na to pohledu. Jo, protože to je stan. Kluky před štěpou. Tak se dobře podívej, už tam skát neuvidíš. Vážně, vlastně. Jo, chtělo by to ochutnat, že? Já jsem rozšel čaj, potom na tom ohni. Dobře, máme čaj? Já jsem vzal i čaj a cukr. A máme extrakt. Aha, já že fotím. Štěpán. Tak. Dobrý.
No, je to pořád ještě dost řídký, ale to není. Tak to. Ale ta pihla je dobrá, díky tomu vás rozpoznávám daleko líp. Já taky právě. Tak ne. To je blbý, to je hodně. To nás nerozezná ani děcka. Fakt? Tak, pozor, bude pálit, jo? To musím jít furt. Nahoře měla, tam. Ah! Co si vytáhnu? Tady, to bose. Je ono! Jo, dobrý, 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 srdíčku. Zdráča, jo. Nic jsem neslyšel. Strýčku, jo. Bude pálit, jo, pozor. Já bych tam dal ještě tu sůl teda za sebe, jo, ale... No, dali jste už tam. Tak to přehrám. Ale ta pihla je dobrá. Jelinko to hodně využívá, ona jíčko všechno vidličkou. Tak já si myslím, že to je dobrý. To uložím. Tady to vytáhnu. Ani se to tam už nevejde, to by jo. Hele, ty jsi našla mobil. Aha, to je můj. Ty Barbie, to by se šla vidět. Welcome to my house. Welcome to my house. Ještě to takové. Kolej, jeli. Jemučkej. Počkejte, ona potřebuje zpáteční video. Zpáteční video, pojďte, jo. Co jí zpáteční video? Já jsem tady napředu.